Sakra, co to udělal? Já už to nezdechá. No a co? No prachy není pro nás, pravda. Ty moc dobře víš, že ten kluk si zasloužil prachy stejně jako já, ty. Jenom v tom s náma. Co se s toho stalo, Johnny? Nikdy jsi takový nebyl. Dělej, do prdele. Teď máme ještě na krku mrtvolu. Co hodláš udělat? Zastřelit mě tak stejně jako jeho zvít prachy a zdrhnout. Přesně tak. Co? Zbančený. Parchantere, zasranej, já ho dostanu. Parchantere, já ho dostanu, hajzle jeden. Kde je? Hajzle! Co si o sobě vůbec myslíš? Myslíš si, že mě můžeš jen takhle? Ty parchantere! Co si vůbec myslíš? Teď chcípneš. Kvůli nedostatku financí tento projekt nemohl být dokončen. Soukromá střední odborná škola umění a managementu. Naučíme vás, jak vaše projekty produkčně zvládat.